Takže čaute, ja som Lun a ja vás vítam u mojeho ďalšieho videa a to ukraje je tu so mnou Morphy, Matem, je tu so mnou Bobber a je tu so mnou Desmond. A ešte čus, je tu so mnou Atak. Čus! Čus! Platí! Tak to bolo dosť dobré, kapo. A dneska si je zahrať Crystals na serveri kveplay.cz. Crystals, nové Crystals, zraž červená! Červená! A co máme 8? Červená! Ježiš, zase full, a môžeš. Klikajte červená. Červená klikajte, hej. Môže byť najlepší internety. A píšte o green a takové proste. Takže toto je ďalšie video, poďte si rýchlo zobrať kill, bo ja som si nesiel zobrať kit. Ja taky ne. A túhle mapu sme točili minule vlastne. Ale je dobrá. Ale je dobrá. Nebude to už. Jo, mne sa líbí. Je dobrá kapela, tak to si vyberám. Minulý diel sa vám strašne páčil, takže sme sa rozhodli to natočiť ešte raz. Čak. Čak. A zase je tu naša legendárna crew, ale ešte sa ku nám pripojil Matem, ktorého by ste mali poznať z niektorých videí. Ahoj všichni. Povedzte nám nejaké svoje príhody. Jo, normálne. Je to super. My sme si dělali ročenku. A normálne sme tam napsali nejaký svoj príbeh, jo. A tlustej spolužák od nás ze třídy tam napsal, jak sa posral ve třetí třídě. To teď sa mu všetci smiejú. Akože fakt, hej? Typek. Že prej už sa to nikto nedozví. Kapo, prečo som taký chudobný? Čo myslíš? Ja bych řekl, že sa hodne utrápiš. Lebo mám 10 stakov uhlia. Mama už nedáva tolik ako dřív. Co? Kto chce uhlia? Co? Mama už ti nedáva tolik, co? Ale akože peniaz, chlapci. Co si myslíš? Jasný. Toto vysmíjam všetko. Une. Ja to tam nechám. Ale ja si myslel peniaz, chlapci. Jo, zabil sa týpka, mám 3 dia, strám! Tak, Bobre, kde si? Ve středu sem. Aha. Tak jestli umře s mýma věcma. OK, práve si tak je. Ja, mne sa zdá, že toto tu je pada mat milión. Áno, poďte na ňo, dobré crew, len ho zabite, nebojte sa, on je slabý, aha, vidíte, jak už drhá. Potrebujem riadne. Nikoho to netrápim. Ej, kryjte mne na to. Rodák, ja som druhý. Tadá. Nice. Sme tu tři teda, ešte tu je ten Desmond. Kapo, ja si idem podať, aký jedlo. Ale dobre, ako vrúca. Rigle! Ja som down. Tejto bude nejretardovanejší video, co som kdy natočil. To je najväčšie kecové video. Lagery. Lager. Jediný lager, kto je tady, tak sem ja, takže pš. Hej, presne, Bobber je to najväčší lager. Pomoc. Kto ho vrátil? Nebo po mne dostřílí, ne. Uchodní manévry. Karma, bro. Simir Gerchan. Co to bylo? What the fuck? Okej, dávam si Sharpness 2. Dobrej Simir. Počkaj, ja si musím zapnúť one zvuky. Huzuny. Huzuny. No, to si musíš zapnúť. Ty si pes Simir Gerchant, jo. Ja som Simir Gerchant, nikto mne nekopírujte. To je Cobra 11, tohle to tady. Tut. Ten modrý je môj. Zapte, mám šíp. Kapo, ideme do stredu. Okej, poďme. Poďme do stredu! Turu. Jaký matem rýpa si ho tam zabil. Okej, poďme na červeného, dobre, super, ja idem na toho samo PvP. Nemám ho. Ale tak ja som samo. Áno, spadne. Nie, zo mňa takto zadúto. Jdeme, točíme. Okej, takže sme v ďalšej, okej, takže sme sa pripojili do arény a poďte hneď do stredu, kapo. Tak. Si rýchlo nájdeš mi nejaké drevo, si zrobte ironovú sekeru a rýchlo nakopte dreve, či drevo. Ja už mám uhlie. Dreve. Dvere urobíme. Okej, ja už mám drevo, idem si ešte naťažiť nejaké melóny. Mám stack uhlia, chcete budovať? Mhm, postavím zaujímavé. Hej, môže byť. Kde sú kravťáky? No aha, budeme tam jak prvý. To poďte ku uhliam, vám dám. Taký idiotko, nusný. Vám dám uhlia, keď chcete. To je taký idiot. Ne, fujky na neho. Tak, super. Fujky. Mám nejaké irony a udiam si aspoň armor základní. To je taká svinia, toto tu je, čo robil hore proste. Ja tak neznačám. No a pekne, takto spadol pekne. Krásne. Karma is bitch. Tak mu treba. Takový pyro. Podľa mňa on netočí. Ja točím. Ale však tam niekto napísal do chatu. Aha. Jak ti nevěří všichni. Okej, dobré, já si teďka ještě vyrobím meč a můžu jít taky okay, do středu. Jdeme na střed. Já už jsem na středě, tu jsou modrý, kapo. Okej, jdeme. Jaké mají věci?
Bežím tam. Ja mám 10 dia, kapo. Ale ty moc aké majú veci. Všetci do stredu, rush. OK. Jdeme. Že to sa za creepatry postavilo ty schody. To obejdeš, to bude. Tam sú, tam sú. Poď, ja nemám nič. Ja poď na to modrýho, tady je už žlutej, poď. Do zadmudu, easy. Ja Ivo ešte zabije. Oh, mám jedno dia, OK, nice. Nemáš. Tá, ty si mi ho zobral, hejzl. Kde sú diamanty? Počkaj, kde sa spawnujú? Ja si rýchlo musím zrobiť, však tam, hneď. Aha, počkaj. Okej, mám 2 dia. On aj 3 srdíčka, no, jsem down, jsem dead. Nus, tak to po ňom kote. Pomoc. Nie, ono tu sú samé dia, tu sú. Cože, jak to už, že maj dia. Ideme, bacha, kryjte ma. Ja nevím ty diamanty, hoš. Poď, bež. Bude mať punch 2, počkaj. Dosť ma kryjte. Dobrej. Můžeš, jak to je internet za všechny prachy. Ne! Tak to sú pechte moje veci! Mám to teda. Okej, daj mi moje veci, kapo. No. Ja tam idem. Dobré? Ja tam idem, daj mi moje veci. Jo, mám něco malinko. Ja taky. Pojď, dajte mi moje veci. Ať to nespadne. Bacha, bo tu idú sami červení, aha. Desakra dřevo. Wow. Škaredý! Oni mám punch, na nás rašujú. Počkajte, ja mám punch 2. Ajeje. Double kill. Počkaj, vy máte moje veci, máte moje veci. Ne, nebo aspoň já ne teda. Já ne. Ach jej, já jsem mal 10 dia u sebe. Já jsem měl u sebe 3 a spadl jsem. 17. lukem, jo? Takže buďte připraveni. Musíme, dobře, tak co? Musíme rushnout. Můj, potom mi nakop, aj mě železo, když můžeš. Tak nic. Okej, nakopeme a uděláme si luky. Jsou tady někde pavučiny? Protože tady nikde nevidím, jakože momentálně. Tu jsou do nakopat. Do loxu. Okej, okay. Jo, dobrý, už je vidím, super, dík. Okej, okay, asi rýchle... Irony, tak pojďte k tomu, k té česce tady. Teda, česce. Prostě k tomu, kde se to kupuje. No a co oh, tam shit. Je? Irony. No, jo, dobrý. Ty kokos. MC Bobre, keď točíš, ti dám věci moje. To je nějaký Yoda. Yoda. A how to get easy věci, počkat. Jestli mi to fakt dá, tak já nevím. Tak ho zabiješ. On mi to fakt dal. Tak, jsi Farhan. On mi to fakt dá, loší. Ale čo ti dalo veci? Ty schody se nějaké diamantový chestplate. Ty čo tu robíš, Desmond? On může strelit být pipík mezi nohama. Enchant match? Já budem strelit. Ale aký enchant match? Diamantový sharpness 2, unbreaking 3, fire aspect 1. Já chcem. Okej, okay, tak ja som jak kdyby u tej Desmodovej, ja neviem, co to je, to nejaký pedofil, nie Enderman tady. NIE! Idú na nás červený! A nie, hej, to je jak se buje, kolik má ping ten typek? Rozumie mi, než ja hochu. Ja neviem. Riff, bober. Ne, chlapci, pomoc. Kámo, ja to tam odstřelu a neviem, jestli vôbec niekoho zasahujú, ale ja asi ne. Ja mám strelu, no zasahuješ mne. Ja mám diameč, to je hlavné, že mám diameč, podľa mňa. No, jo. Už mám 2 dia. Hej Morphy, chceš ironové ty věci? Já už si dělám, mám u sebe asi 4 starky, takže aha, pohoda. Tak já to vyházím tady tomu. 3 dia už mám. No ten je stejný a foko, tak si to sežer bro. Potrebujem dia dajaké, pojďte do středu, teraz je dost aj, takže neodstřeluje, ne, nikdo prostě, nic. Jako zabiju a nějakej písus tam přijde a že dobrý den, kozy ven, já jsem galatní čus. Ježiš, kdo to vytěžil? Já jsem to vytěžil. Okej, okay, ježiš, ty jsi ščerka. Ne, já jsem vyhodil svoje věci, ne. Diamant! O, mám 3 dia. Ty chuje! Pojď sem! To je můj diamant. Co seš tady takový smutný? Dej, diamante. Ty kukušáku. Jsi diamant. O, okej, okay, mám na helmu. Ne, ty chuje. Ha. já si berem helmu. Keď šrek, bro. Ježiš, o, 10! Chápeš, kapo mi... Kdo tu dělá ten pipík, chlapci? Kapo mi dal 4, 10 dia. Červený. Zapte to. Tak, uhněte. Dobre, na mne všetci. OK, mám všetko. No, super, ja nemám ale nič. Go in střed, chlapci. Tak sa nejdu, chlapci. Ježiš, tak tam je hodne lidí, ale. Česku máš na spawne, Morphy. Jo. Desmonde. Abo keď jenom taký ulo začal vysávať. Ja idem domov, lebo ja mám celkom super veci, takže ja mám dia meč a ešte pár dia. To mi hodíš. Hoši, jde to slyšet moc? A co? Ale vysávat ti tam dobře, no. No jako, buď mám vysoký pík, nebo mi tady někdo vysává, prostě. Ti vysává vysoký. Internet. To si vyhýdal, kámo. Ne, hoď mi něco.
červený, ale já mám... Počkej, já zrovím čestku a tam červený. Já jsem udělal už čestku tady. Dek nám červený. Takže tu dám čestku. Dek nám červený. Dek nám červený. Fuj, hnus. Tak, okej. Okay. No a tu v tejto česky dám dva dia, jeden meč a toto. Jak to všetko bere, hajo. Tak. Prostě tak. Já to zvládám na tom středu, si myslím. Ne, tak ne. Dík, dost dobré, kapo. Bože, hoši, nesnáším svůj barák. Nesnáším loučení. Okej, okay, takže... Já chci žít non-stop. Já bych si ještě išel urobit nějaký luk. Jo, na střed. Okej, okay, jdu s sebou. Vy, ano, postav mi to před ksicht. Proč na mě střílíte jako? Na ten střed. Nebo můžeme. No, to nebo můžem. Já načo kopem drevo s krompáčom, keď potřebujem železo? Bo si dobrý. Tak, já vím. Tak, jdeme si urobiť... A bože, já nemám toho minera, pak... nebo ho mám? Já nevím. A jo, okej, okay, mám 2D. Ty nevieš už. Joj! Ty nevím. No, má ten... Ale, aha, ale mám ten. Na, tu máš ten. No, si vypl se mu. Já jsem teď jenom zkusil, že si nekraftíš ty já. Hej, tady jsou fakt 2-3, že mám 4 diamanty, nebo já jsem slepej. Nevím, já už mám 6, to tady běžím jenom tady Desmond, po těch Desmond, dvou stranách. Ty jsi taky trapný, Desmond. Já jsem tady postavil pipík a přes něj se nemůžem dostat, až taky velký je. Taký velký černý. Čemu se směješ? To může Desmond. Ty grip! Wow, double hoší. Double? Oh, triple. Kapo, potom si zahrajeme CS, můžeš to udělat double. Já to těžím. Je můj! Já to těžím s tou novým krupáčem a on mě stoupne před ksich, když jsem skoro zničený. Ne! Hoší. Nice. Ten vysavač. No já tam prostě tak vysavač. Tak já to nemůžu. Prostě jedeš. Má ten... Turbo vysavač. Tak, power 3. Ach jej. Dobré, tak já aspoň budu jakože takhle mluvit, aby to tam bylo úplně, jakože ten vysavač slyšet, aby tady bylo aspoň něco prostě, jakože tu mluví. No to by bylo fajn, no. Hej, já bych šel na týden, hey, prostě, drát, úplně mám takovou chuť na něj jet. No tak choď, čo ti tomu brání? Hey, ale já jsem sám Bobr proti 10 aliens? Lidí, jo, takže... Bro. Počujte, ideme raž red? Okej, okay, můžem. Tak a já staví... ještě nemám dvě věci, ale takové. Nej to zlý napad. Bobre. Ale všetky vzácné věci si najprv dajte do... Všetky vzácné veci si najprv dajte do čestiek, takže čo je z dia a tak ďalej. Zbytné veci, lebo tie sa nám môžu hodiť. Tak keď vás takto zabije, no tak aby sme ich nestratili. Okej, okay, takže stred sme podmanili, sa dá povedať. Okej, okay. Ja kryju rest, takže nemôžu no. K nám. Odpanili sme stred. Byli sme tam první, ne? Hoši, ja to tady kropím, tie červený, oni padaj dole jak hrušky. Oh. Tak toho nedám. Tak to zdrhám. Tak ne. Kdyby už to u těch červených. Ne, prosím, to je... Ne, já je tady to. Počkat, jsem red, že jo? Teda ne red. Yellow. Nic on by rašoval red. Bacha, žlu, oh, zelený za tebou. A další dia, za mnou je zelený dia. Za mnou je zelený dia, bacha, bacha. Ne. I see him. Cože, já jsem ho zastavil. Bacha. Dobrý, už se udělej, hej. Atakuj nás. Ale já umřu. Hej, atakuj nás. Ne. Pojďte, hošení. Já jsem u vás, no a co? Choď preč, já mám také, mám dva dia u seba. Atakuj nás, red. Ježi, já nemám šípy. To je jaký cheater, co to je? Co to bylo, on nešel zabít prostě. Chápu pomoc, hoši, ne. Hoši, já ledva žijem. Aj tak, no tak, já jsem tam umíral. Já ledva žijem. Ne, jde po nás. Hoši. Ne, já to dolů, nikdo ma nemohl ochránit. Yeah. Ale tak, ty jsi už padal. Pomoc, hoši. Ne, tam jsem bol, kapo. Kde je Česka, kde je Česka, potřebujeme surně věci. Ničí nás, zničil nás. Cože? No to super, to je úplně. Okej, ale to je zvládnem, věřte si prostě. A zabili jste ho? Ideme rush. Toto já nemám věci, nemám rush. Ani prd, nemám ani, já nevím, křečka pod vás. Co to je, your team got a... Ty kokos, máme speed 1, to je dobré. Hej, no tak to nám dám speedko. No. OK, takže keď sa vám video páčilo, like, odber, všetky kanály týchto tušulínov máte v popise, lebo tiež to natáčali pod aktorínou, tak pozrite si ich kanály, máte ich v popise. A my sa tešiť u ďalšie videa, keď chcete ďalšie diely, kľudne ich môžeme natočiť, moje deti očakávať v priebehu tohto týždňa. A my sa tešiť u ďalšie videa, takže čau. Čauko! Vy sa ahoj všichni, ja sem Beauty Matem. Cancer life.